Sice se neznáme? A budeš zpívat Božka nebo Kotwalda? Co? Ahoj, já jsem Sanda. Richarde. Chceš zpívat mě nebo Kotwalda? Co si dáme, holky z naší školky? Holky, to teď mluvím o holkách ze školky. Pak už uvidíme, jak to dopadne. No. Ale já se v těch jménech taky ztrácím. Teď nevím teda. Takže dívej, já tě zachráním, já umím, i Kotwalda umím. Dáme si to spolu a uvidíme. Já začnu, jo? Kapelo Hraj. Chtěl jsem říct, že tu píseň napsal Karel Wagner. Nádherný text Pavel Žák. A já jsem netušil kolik. Víš, kolik je v té písni dívčích jmen? Nevíš. Tak přes 20. No to jo, přes 20. 22. No. Když jsem byl v televizi v jednom pořadu, tak se mě na to ptali, jako, jestli to vím. A já jsem nevěděl, mě to nenapadlo to počítat, kolik je tam jako dívčích jmen. No tak víte co, já už to dneska vím. Zkuste si s náma zaspívat teda. Ještě bych řekl, já se pomlouvám za můj hlas. Představ se publiku. Krásný dobrý večer, Richard Miltr. Jsem rád, že si zaspívám tady se Standou. Richarďák? Richarďák, Miltr. Jo, dobře. A zpíváš jako s někým, s nějakou kapelou? Nespívám. A jeda. Nespívám vůbec. Čistě dělám DJ na svatbách. Ale DJ. Vaše písničky pouštím rád. Výborně. Vždycky si vás rád poslechnu. Riskrem to, jo? Riskreme to. Kapelo Hraj. My jsme natočili vlastně vánoční verzi. Je o 6 men víc než v té originální. Jenom tak jako a blbá pověda. Ještě ne, já začnu, jo? To pořád přijde, jo? Tak jedem, jo? Majdalenka a Polenka s Veronikou, Taky Věrka, Zita, Majka, Lenka s Monikou. no jestli Klára, Hančí, Pára, Mančí, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky, stejnačí. Jo, je tak ty fajn holky jsou. A ty mají hračky sí, ty naše lásky přírodí. Řekli jsme vám před školkou, bylo nám právě 6 a začalo další dívčí show. Taky ve škole Daniela, Michaela s Romanetou a taky Adriána, Mariána se Žanetou. A hlavně prýma a kamarádka, co všechno ví, tyhle ty holky byly naše bílý školníky. Je tak ty fajn holky jsou. A kdy mají žádostí, ty naše lásky krutovství. Čau, řekli jsme čau před školou. Dávno nám na 15 a začnu další dívčí show. Na kempu, bez vašežárka, třída párka, tá jak jsem. A taky jsem zajímka, podplenka, veselá je. Všechny v sekci tričku, postavičku měli ham. No proč je prýma štace, inspirace v maturách. Kde pak ty fajn holky jsou. A kde mají srstění, ty naše lásky vycnění. Au. Zvykli jsme au, čau a pár. Už se dál nekoná žádná dívčí školní show. Když pak poznali jsme spoustu dalších dívek a jmen. Plavovlásky, černovlásky, žárky sen. Teď podtěcka stáky zblízka je náruší. Přesto jsou stále holky z naší školky nejhezčí. Kde pak ty fajn holky jsou. A kde mají šulky svý, ty naše lásky přírodní. Říkáme dál před školou.
se pí, léta jdou, ale ty hokej nestáhnou. Jak pak ty paje holky jsou, a ty mají sůvky svý, ty naše lásky přírodí. Říkáme dál před školou, to se pít léta jdou, ale ty holky nestáhnou. Jak pak ty fajn holky jsou, no kde asi jsou? Kde by tak asi mohly být? No jasně, že tady v letěnkyně, říkáme dál před školou, to se pít léta jdou, ale ty holky nestárnou. Děkujeme. Myslím, že tam chytal z druhý, třetí noci na jedno. No dobrý. Děkuju. Já už jdu. Takže, dámy a pánové, my jsme se přiblížili skoro do samého finále. Měli jsme tady příjemné překvapení. Vy jste z toho úplně zapomněla čoudit, jak jsem vás pozoroval. Takže, Richard bude dobrý, když někdo bude chtít přestat kouřit, tak ať mu zaspívá. Ale ne, bylo to fajn, takže... Díky ještě jednou. Děkujeme. No a my